Kristýna Hrabalová porazila v prvním kole kvalifikace na turnaj ITS v Olomouci Ludmilu Karejsovou po setech 6-1, 6-2. Kristýno, jak byste zhodnotila tohle utkání? Tak soupeřka dělala hodně chyb, to mi nahrávalo. Já jsem teda dělala taky, ale dokázala jsem si trošku skoncentrovat a ona hrála trošku volněji, než jako jsem zvykla, tak jsem do toho chodila a bylo to v pohodě. Jste říkala, že soupeřka udělala hodně chyb. Myslíte si, že to bylo možná nervozitou? Přece jenom byla o hodně mladší než vy, měla méně zkušeností. Tak je to možný, možná byla i nervózní z publika třeba. Jsme hráli na center kurtu, tak. Vy jste v Přerově došla do finále kvalifikace. Jaké jsou vaše ambice tady v Olomouci? Abych řekla pravdu, teď vůbec nevím, s kým hraju. Dívala jsem se jenom na to první kolo, takže teď vůbec nevím, jak to bude. A jak jsem vám tady vůbec hrál? Měli jste tady nějakou podporu, tak to určitě taky hodně pomohlo? Jo, měla jsem tady kamarády a spoluhráčky, tak mi fandili, bylo to fajn. Kristýno, moc děkujeme, hodně štěstí. Díky.